Krásný dobrý den, mé jméno je Dominika Pašková, jsem lektorkou angličtiny a zároveň také jednatelkou Perfect World, jazykovky se srdcem, která sídlí v Plzni. A dneska vás moc vítám u svého dalšího anglického videa. Podíváme se spolu na takové ožehavé téma, ve kterém se velmi často chybuje. A já jsem si to nazvala jako nepřímé otázky tak, jak je máme potíž poznat. Nepřímé otázky tak, jak je máme potíž poznat. O nepřímých otázkách už jsem v nějakém ze svých minulých videích mluvila, takže si ho určitě můžete najít a můžete se na něj mrknout. Jmenuje se, myslím, Indirect Questions, tedy nepřímé otázky. Myslím, že i pod českým názvem ho najdete. Takže tam si uděláte představu o tom, co to vlastně nepřímé otázky jsou. Já když to úplně jenom jednoduše shrnu, tak nepřímé otázky jsou vlastně takové věty, které vypadají, že jsou otázkami, ale ve skutečnosti otázkami nejsou. Tak a dneska se budeme bavit o takových nepřímých otázkách, které máme potíže poznat. Hned vám vysvětlím, proč to máme potíže, a na začátek bych ráda řekla, že tohle je skutečně téma, ve kterém chybuje každý, a to nejenom začátečnický student, ale právě většinou třeba studenti na úrovni B1. Skutečně mají velký problém tohle poznat a většinou to řeknou přesně tak, jak to být nemá. My se dneska podíváme na to, proč vlastně máme tu tendenci v tom dělat tu chybu a na to, jak to poznat, jak to zvládnout a jak to říkat správně. Tak máme tady první příkladovou větu, která je úplně jako typická pro tuhletu problematiku. A ta zní, nevím, co je problém. Jo, takže někdo chce říkat, no já nevím, co je problém. Fajn, tahle ta věta se většinou ze od studentů line nějakým takovýmhle způsobem. Většinou student řekne, I don't know what is the problem. I don't know what is the problem. A myslí si, že říká, nevím, co je problém. Fajn, tahle věta je špatně. Proč? Jde o to, že ta druhá věta, co je problém, je tady přeložená jako otázka. Protože slovosled má otázky. To znamená, začínám tázacím zájmenem what. Následně jsem použila sloveso a potom až podmět té věty. To je špatně. Tohle je totiž struktura otázky. Sloveso a pak až podmět. To je struktura otázky. Všimněte si, že ve skutečnosti věta nevím, co je problém, neobsahuje žádnou otázku. Akorát se to tváří tak, že nás to táhne k tomu, že ta druhá věta bude otázka. Jinže není. A protože to otázka není, tak my musíme zvolit slovosled úplně normální oznamovací věty, kde vlastně to jediné, co my uděláme, je, že podmět s tím slovesem provodíme, protože my potřebujeme, aby se začínalo tím podmětem a sloveso následovalo za tím podmětem. Takže správně je tahle věta přeložená jako I don't know what the problem is. I don't know what the problem is je správně přeložená věta nevím, co je problém. To znamená, že nejdřív řeknu tázací zájmeno, následně podmět té věty a potom až teprve sloveso. Tohle je nepřímá otázka. Otázka, která se tváří, že je otázkou, táhne nás k tomu překladu, aby jsme ji překladali jako otázku, ale ona otázkou není. Jiný příklad může být, tušíš, kolik to stojí? Tušíš, kolik to stojí? Zase se podívejme na to už teďkonc jakoby na začátku a řekněme si, je ta druhá věta skutečně otázka? Není. Já se vlastně neptám toho druhého, kolik to stojí. Já se ho ptám, jestli tuší, to je ta otázka, kolik to stojí. Takže ta otázka je tady, ale není už dál. Proto tahle věta není správně přeložená jako do you have a clue, což znamená tušíš nebo máš tušení. Toto je správně otázka, ale následně už je chyba. Do you have a clue, how much is it? Tohle je to, jak to zase většinou studenti přeloží. Ale všimněte si, že ta druhá věta je zase přeložená jako otázka. Začínáme zde slovesem a až následně dáváme podmět. To není správně. Musíme to říct přesně naopak. Já už jsem si to tady správně ani nenapsala, protože je to opravdu jednoduché. Jediné, co uděláme, je, že provodíme podmět a sloveso. Takže řekneme, do you have a clue how much it is? Do you have a clue how much it is? A to je správně. Ta druhá věta není otázka. Ještě tady máme jeden příklad a ten zní, chci vědět, jak se máš. Chci vědět, jak se máš, není otázka. Já jenom říkám, že chci vědět, jak se máš. Přesto většina studentů angličtiny tuhle větu přeloží jako I want to know how are you. I want to know how are you není dobře, protože how are you je otázka, jelikož zde jste použili jako první sloveso a pak až podmět.
Udělat musíme tedy zase to, co předtím, a to znamená prohodit podmět a sloveso. Takže do you want, teda I want to know how you are. Možná se vám tohle zdá trošku nezvyklé a takové, že vám to nejde přes pusu. Vtip je v tom, že vám to nejde přes pusu právě proto, že to nikdy neříkáte. Samozřejmě, že otázku how are you slyšíme každý den a proto máme tendenci tam takhle nadspat. Ale to ještě vůbec neznamená, že je to dobře. Musíte si tedy vždycky nejdřív uvědomit, jestli věta, která následuje za tou první částí, je skutečně otázka nebo ne. Upřímně, většinou právě není. Pokud říkáme nějaké jako nevím, co to je, nebo chci vědět, jak se máš, nebo mohl bys mi říct, kolik je hodin, tak to není otázka. Je to takzvaná nepřímá otázka. Přímá otázka je, že se zeptám, kolik je hodin. Ale tady tomu jakoby dodám, nevíš, kolik je hodin, a už to není úplně přímá otázka, ale maličko jsem jí jako zaobalila a proto se jí říká nepřímá. Takže pozor na to, protože v nepřímé otázce musíte vždycky jako první používat podmět a následně až sloveso, protože ve skutečnosti to není otázka, ale kladná normální věta. Já vám držím palce, ať se vám tohle daří používat a budu se těšit u některého ze svých dalších videí. Na viděnou.